Zdravím vás, přátelé. S vámi je Nia Lovat. To, co se stalo po setkání Trumpa a Zelenského, není průlom ani konec světa. Je to mnohem horší. Je to politické divadlo, ve kterém všichni předstírají, že už jsou skoro domluvení. Ale nikdo neukazuje papír, na kterém by bylo napsáno, za co přesně Evropa a Ukrajina platí. 2,5 hodiny rozhovoru v Mar-a-Lago. Potom samostatný rozhovor s evropskými lídry, NATO a Evropskou komisí. Kamery, úsměvy, fráze pro titulky a hlavní ukazatel úspěchu od Trumpa. Čísla. Nejdřív bylo 90% dohodnuto, teď už 95%. Slyšíte, jak to zní? Jako bychom kupovali pračku. Skoro všechno je hotové, zbývá 5%. V diplomacii těch 5% není maličkost. Právě kvůli tomu Kreml vůbec vede válku. Území, status, právo to zopakovat, právo požadovat ještě víc. A teď se nám snaží namluvit, že už jsme skoro v cíli. Ale pokud po 2,5 hodinách jednání nikdo nemůže ukázat text, pojmenovat body a vysvětlit, jak se plní, znamená to, že žádný cíl není. Jsou tu rozhovory, jsou tu úvody, je tu vyjednávání, testování reakcí, snaha získat politické body. Prvním problémem je naprostý nedostatek konkrétních informací. Není zveřejněn žádný dokument, není žádný harmonogram kroků, není odpověď na to, kdo kontroluje plnění. Není žádný sankční mechanismus, který by se spustil při porušení. Není odpověď na tu nejjednodušší otázku. Co se stane, když Moskva řekne ne, nebo řekne ano a pak všechno zmaří třetí den, jak už to udělala nejednou? Protože je tu jedna pravda, kterou se v tomto příběhu tvrdohlavě maskuje za diplomatické kulisy. Válku může zítra zastavit jediný člověk a to je Putin. On začal, on pokračuje, on to může zastavit, pokud nebude chtít. Všech vašich 95% může viset ve vzduchu roky, jako pěkný závěs, který se vlní v okně, zatímco za tím oknem létají rakety. Druhý problém, logika tlaku, kterou vyslovil Trump, je zaměřená ne na agresora, ale na oběť. Trump říká, že Ukrajina musí rozhodovat rychleji, jinak si je Rusko může vzít ještě více území. To není mírotvorba, to je vydírání slabšího kvůli chuti silnějšího. Schéma ustupte teď, protože zítra to bude horší. A keď to hlavnu, proč je tato narážka směřována ne na Kreml? Proč se nástrojem urychlení stává strach z Kyjevě a ne cena pro Moskvu? Kde je veřejný vzorec? Odmítnutí ze strany Ruska znamená posílení sankcí a zbraní. Kde jsou slova o technologických omezeních? Kde jsou slova o zmrazených atkanech? Kde jsou slova o tom, že v případě selhání Rusko dostane horší, ne lepší podmínky? Ty ta mysl. Je tu jen pospíchejka. Vypadá to, jako by někdo ve Washingtonu nechtěl mír, ale rychlý obrázek míru. Aby bylo co nabídnout voličům, aby bylo možné vystoupit na pódium a říct, já jsem to skoro všechno vyřešil. A pokud je kvůli tomu třeba tlačit na toho, kdo to má už tak těžší, tak taková je dohoda. Třetí problém? Bezpečnostní záruky. Všichni tato slova vyslovují, jako by automaticky něco znamenala. Ve skutečnosti ale neznamenají nic, pokud za nimi nestojí žádný mechanismus. Trump ve skutečnosti přenáší zajištění bezpečnosti na Evropu. A tady je pro evropské publikum důležité se nerozčilovat, ale upřímně se zeptat, co přesně prodává pod pojmem záruky. Protože upřímně Evropa může financovat. Evropa může vyzbrojovat. Evropa může cvičit. Evropa může uvalovat sankce. Ale klíčovým prvkem odstrašení ve válce s jaderným ztrátem nejsou hezká prohlášení, ale strategický signál. Cena eskalace bude nepřijatelná. Pokud se USA stáhnou a Evropa bude postavena do čela záruk, dostáváme nebezpečnou konstrukci, protože Moskva velmi dobře umí testovat slabá místa. Ona nebojuje podle pravidel. Ona bojuje podle pocitu možností. A tady slyšíte, jak to začíná znít, zvlášť pro Polsko a Pobaltí. Pokud se USA odstáhnou dál, celá architektura odstrašení se stává méně zřejmou. Pro Kreml méně zřejmé znamená, že to lze zkusit. Čtvrtý problém. Územní formule. Místo jasných odpovědí nám předkládají hezká slova. Demilitarizovaná zóna, svobodná ekonomická zóna, policejní mise, pozorovatelé.
Zní to solidně, ale neřeší to hlavní. Hlavní otázka je velmi jednoduchá. Kdo tuto oblast skutečně ovládá? Kdo tam má sílu? Kdo zastavuje porušování? Protože pokud kontrola zůstává v rukou Ruska, ať už to nazveme jakkoliv, výsledek je stejný. Okupace zůstává. Pokud tam není síla, která by mohla Rusko zastavit, jakákoliv zóna se promění jen v zástěrku. Na papíře mír, ale ve skutečnosti stejná kontrola. Pátý problém. Referendum a vnitřní procedury. Referendum zní hezky, jako by to bylo prostě demokratické rozhodnutí. Ale během války je to téměř vždy riziko, protože referendum znamená kampaň, konflikty, informační útoky a pokusy narušit důvěru v jeho výsledek. Potom se vždy objeví věta, výsledek neuznáváme. To znamená, že místo jednoho rozhodnutí dostaneme dlouhou vnitřní krizi. A právě tohle Kreml potřebuje, aby se země hádala uvnitř, zatímco on tlačí zvenčí. Šestý problém, téma voleb. Když americké a ruské hlasy začnou mluvit o ukrajinských volbách tak, jako by to byl bod dohody mezi nimi, je to nebezpečný signál pro celou Evropu. Protože volby pod palbou jsou otázkou zákonů, bezpečnosti a legitimity. Pokud se s tímto zachází jako s předmětem vyjednávání, Evropa riskuje, že místo demokracie dostane politický výbuch uprostřed války. Sedmý problém. Trumpová rétorika o Rusku. Na tiskové konferenci zazněly fráze typu Rusko chce vidět Ukrajinu úspěšnou. To je tak odtržené od reality, že se chce zeptat, v jakém vesmíru? Ve vesmíru útoků na energetiku, na města, na infrastrukturu, ve vesmíru okupace. To není jen naivita, to je nebezpečný rámec. Protože pokud věříš, že Kreml chce dobro, vedeš jednání tak, jako by partnerovi šlo jen o zachování reputace. Ale před tebou stojí agresor, který vnímá ústupky jako pobídku. Osmý problém. Záporožská jaderná elektrárna. Objevují se náznaky, že to lze vyřešit, že lze spustit, že je možné se dohodnout. Ale jaderná elektrárna není trofej ani obchodní objekt k vyjednávání. Je to okupovaný jaderný objekt. Jakákoliv debata o energetických řešeních bez vyřešení otázky kontroly a bezpečnosti je jako hrát si se sirkami u skladu benzínu. Pro Evropu je to téma, kde chyba nezná hranic. Devátý problém. Trilaterální setkání. A všechna ta romantika o tom posadíme všechny k jednomu stolu. V takových příbězích je vždycky pokušení. Pokud zavřete 3 vůdce do vězení, nějak se dohodnou. Žádný. Pokud je postoj Kremlu založen na ultimátu, pak se trojstranný obraz stává dalším nástrojem nátlaku, protože Putin stůl nepotřebuje. Putin potřebuje rámec, kde on diktuje podmínky a ostatní vyjednávají o detailech. Desátý problém. Trumpovi vlastní motily. Dlouho chtěl dokázat, že se s Ruskem dokáže dohodnout a že není někým, koho lze obvinit z nepřátelství vůči Kremlu. Toho může tlačit k rychlé dohodě za každou cenu. Kremlu je jedno, co chce dokázat. Kreml se dívá jen na svůj prospěch. Pokud vidí slabost nebo snahu uzavřít téma, využije toho. A tady se dostáváme k tomu hlavnímu pro Evropu. Tohle není debata o tom, kdo koho má rád. To je otázka pravidel. Pokud je mír kupováno za cenu ústupku agresorovi, stává se to novou normou. A pak se riziko zvyšuje pro celou Evropu, nejen pro Ukrajinu. Pokud agresor obdrží jako odměnu území, dostane signál. Metoda funguje. Příště to nebude abstraktní obraz. Příště to mohou být hranice, koridory, infrastruktura, hybridní útoky, vydírání energií. A pak zase budeme poslouchat, musíme rozhodnout rychleji, jinak si Rusko vezme víc. To je nekonečná logika kapitulace pod záminkou pragmatismu. Ano, je tu jeden pozitivní moment, který stojí za to zaznamenat. V tomto procesu zaznívá myšlenka pracovních skupin a zapojení institucionálních osob, státního tajemníka a ministra obrany. To zní důležitě, protože to nejsou soukromá jednání přátel. Jsou to úředníci, kteří odpovídají kongresu a systému. Pro ně je těžší prodávat mlhu jako plán, ale nedělejme si iluze. Institucionalizace nemění strategii. Pokud je strategií vyvíjet tlak na slabší stranu a žádat Evropu o záruky bez mechanismu,
Pak i ty nejlepší pracovní skupiny vyprodukují pouze jednu věc – pauzu, která je výhodná pro Kreml. Proto kladu 2 jednoduchá kritéria a navrhuji se jich držet jako měřítka. První, objevuje se mechanismus potrestání agresora, pokud proces naruší? Ne slova, ne my odsuzujeme, ale automatické kroky, sankce, aktiva, omezení, dodávky, výroba, blokace technologií. Něco, co udělá narušení procesu nevýhodným. Druhý, mění se chování Ruska. Ne retorika, ne komplimenty prostředníkům, ale chování. Ukončení útoku. Skuteční kroky. Připravenost zaplatit cenu. Dokud tohle nevidíme, 95% neznamená nic. To je jen číslo pro televizi. A pokud vám znovu řeknu ještě 2 týdny, vzpomeňte si, že 2 týdny v tomto tématu už dávno znamenají jen způsob, jak získat čas, ne jak dosáhnout míru. A ještě něco. Zatímco ve Washingtonu si hrají s procenty, Evropa musí udělat domácí úkol, který roky odkládala. Bez hezkých proslovů, bez jsme znepokojeni. Evropa potřebuje obranný průmysl v režimu válečné ekonomiky. PVO, munice, výroba dronů, opravy, logistika. Ne projekty, ale pásová výroba. Evropa potřebuje disciplínu v sankcích. Uzavírat skuliny, trestat prostředníky, nedovolit obchodovat jako dřív. Evropa potřebuje být připravena využít zmrazená ruská aktiva ne jako symbol, ale jako skutečný finanční nástroj odolnosti. A my potřebujeme jasnost v terénu. Řešov, to není jen bod na mapě. To je tepna, to je logistický uzel, který drží skutečnou schopnost pomoci. Pokud se v těchto jednáních někdo hraje se slovy, Evropa musí udržet své tepny chráněné před raketami, před diverzemi, před hybridními útoky, protože Kreml vždycky útočí tam, kde to bolí a vždycky zkouší tam, kde může zůstat bez odpovědi. A hlavně nenechte se ukolejebat slovem. Proces běží, proces může trvat roky, proces může být jen zástěrkou. Jediné, na čem záleží, je, zda se mění rovnováha sil a zda se objevuje cena pro toho, kdo si zvolil válku. A teď finále. Mar-a-Lago nepřineslo míň. Přineslo jen obrázek. Přineslo nové kótloku. Přineslo iluzi, že už jen chvilku a bude hotovo. Ve skutečnosti ale vidíme starý scénář. Agresor neplatí žádnou cenu, oběti jsou popoháněny, Evropě se nabízí pojistka a výsledek se nazývá dohodou. Evropa nepotřebuje euforii ani paniku. Evropa potřebuje hněv. Chladný, racionální, disciplinovaný. Hněv lidí, kteří chápou, když si dnes koupíš mír za cenu principů, zítra si koupíš válku za cenu svých měst. Takže ano, poslouchejte prohlášení, dívejte se na záběry, ale věřte jen 2 věcem. Mechanismům a chování. Všechno ostatní je kouř a kouř v politice vždycky zakrývá něčí zájmy. S vámi byla Nia Novak. Odebírejte kanál a zanechte komentář. A těším se na další setkání.